Akční plány pro astma. Akční plány pro léčbu astmatu se vypracovávají společně s vaším astmatologickým týmem, a to buď v ordinaci praktického lékaře nebo v nemocnici. Řeknou vám, které léky musíte každý den užívat, abyste zůstali zdraví. Také vám dají vědět, co dělat, pokud se s astmatem necítíte dobře, včetně kašle, cípání, nočního probouzení. Pocitu dušnosti nebo máte nouzovou situaci. Je důležité, abyste dobře rozuměli svému akčnímu plánu léčby astmatu. Pokud máte potíže s porozuměním nebo čtením textu, dejte vědět svému týmu, aby vám mohly být informace předány jiným způsobem. O jeho zhotovení můžete kdykoliv požádat, pokud jej ještě nemáte. Je k dispozici v mnoha jazycích. Pokud můžete, Berte si ho s sebou na návštěvy lékaře ohledně astmatu. Uchovávejte ho v bezpečí a zvažte jeho ukázání rodině nebo pečovatelům, aby věděli, co dělat v případě nouze. Může být užitečné zkontrolovat hodnoty vrcholového výdechového průtoku. Skóre vrcholového výdechového průtoku se může měnit v závislosti na faktorech, jako je věk, pohlaví a výška. Skóre vrcholového výdechového průtoku je ráno často o něco nižší. Je užitečné zkontrolovat naměřené hodnoty, když se zotavujete z astmatického záchvatu nebo pokud byla změněna vaše medikace. Může vám také pomoci zjistit, jaké jsou vaše spouštěče. Pokud je například vysoký výskyt pilu a jste alergičtí na pil, může se stát, že se váš vrcholový výdechový průtok sníží. Zkuste jej podstoupit současně a před použitím léků na astma. Vědět, jaký je váš nejlepší vrcholový výdechový průtok, může být užitečné a váš astmatologický tým to může použít k vypracování souboru doporučení. Pokud se váš vrcholový výdechový průtok sníží, budete muset postupovat podle kroků ve svém akčním plánu a vyhledat pomoc, a to buď zavoláním ordinace praktického lékaře nebo mimo pracovní dobu zavolat na linku 111. Někdy se vaše příznaky mohou zhoršit, přestože je váš vrcholový výdechový průtok normální, a pokud máte jakékoliv obavy, přestože je váš vrcholový výdechový průtok normální, je v pořádku požádat o pomoc. Za určitých okolností, například během astmatického záchvatu, nemusí být možné změřit vrcholový výdechový průtok kvůli dušnosti. Pokud úlevový inhalátor nepomáhá vašim příznakům během záchvatu, možná budete muset zavolat na linku 999. Podívejte se prosím na jedno z našich videí o měření vrcholového výdechového průtoku, kde se dozvíte více.